jsem dnes na zajímavé akci Prevence plus zdraví, která se koná ve Slovanském domě. Ilono, dobrý den, děkuji moc, že jste dorazila sem za námi. Posaďte se, přijměte místo, já vím, že přijdou ještě dva hosté. My se věnujeme onkologická kardiovaskulární prevenci. Pro nás každý pacient, kterému se nám podaří zachytit včas. Ano, mě nemoc překvapila, nebo diagnoza překvapila, protože jsem celoživotní nekuřák. Mě všechno zmizelo. Takže já jsem momentálně v remisi. Ten můj 6 cm nádor, co jsem měl na klavířici, zmizel něco. Normálních životních potřeb. Dnes jsme se dostali díky vyspělé civilizaci do situace, kdy všechno, co potřebujeme, dokážeme